Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude video zase takový update, jelikož tady těch mých kosmetických kolekcí, tak mi tady do té sekce kolekce tady těch hrtěnek, tak mi hodně přibylo od té doby, co jsem to dělala naposled. Takže se to pokusím zupdatovat, protože mi, no i z Ladyboxu, prostě to jsem si kupovala a i tak mi hodně přibylo. Takže mám to tady. Takže to jsou všechny moje rtěnky a nějaký tušky jsem tam. Tak a já začnu a já nevím, doufám, že to nebude nadlouho. Udělám i svoče vždycky, abyste viděli, jak ta rtěnka teda vypadá a tak. Tak já začnu těma, co mám asi nejdíl, to jsou teda ty od Essence. Tady ty úplně jednoduchý, tady ty obyčejní jejich. Už je vyhrabu všechny. Jsou všechny? Jo, tak to jsou teda asi tady tyhle ty čtyři. Jedna je odstín 53 All About Cupcake, to je takováhle, taková jemně narůžovila, růžovo-oranžová, taková docela přirozená. Vypadá teda takhle, taková krásně jsou krémový, hydratační, mám je ráda tady ty jejich, jsou to jak balzámy skoro, ale jsou fakt jako superový, já mám ráda. Další je tady, to je taková, tam jsou takový třpitky trošku v té rtěnce, to se mi moc nelíbí, ale jako jinak barvu má pěknou. Je to odstín 12 Sparkling Miracle. Je to taková, tady tahleta. A tam má teda v sobě ty třpitky, no takový. Jo, hodně se leskne. Ale jako na rtek vypadá pěkně. Jo, takhle to není tak hrozný. Ale fakt krásný. Nejsou tak pigmentovaný, tady ty barevnější teda trošku, jo, jinak. Je to vždycky spíš jenom takový jako nádech nějaký, ale jsou fakt pěkný. Tady ta dá krásný nádech. A je to odstín 01 Frosty, tady ta úplně nejsvětlejší, co mají. Jo, to už je jenom takový spíš balzam, to ani jako nějak bych řekla, že nebarví, to ani nebude jako asi vidět. To je fakt úplně takový krémovoučky tady, jo. Jenom se takhle prostě pěkně leskne. To se mi fakt jako líbí. Takže to. A poslední tady z té řady. Je 52 Indo Nudes, kterou teda už nemůžu použít, protože je zlomená. Jo, takže je taková prostě celá zaprasená. Nevím, já vám zkusím udělat ten skoč, jo. Nevím, jestli mi to nevypadne. Jo, ta je úplně taková přirozená, pěkná. Prostě. Úplně, já myslím, že to se hodí úplně na každý typ pleti. Na každý, no, kromě teda možná těch úplně takových těch snědých typů. Ale jinak na všechny typy se myslím hodí. Pak tady mám od Essence takový dvě ty z jejich ty nový řady, ty Long Lasting. Jestli to tak je, já nevím, jak se tady ty jmenují. Prostě tady ty nový rtěnky. A ty mám teda dvě. Takhle mají krásný balení. Takový pěkný. A tady mají takový ty Ečka jejich. A jedna je od stínu 05 Dare to be Nude. A to je takováhle hnědá. No bylo taková tmavší nude, hodně, no nude už jako skoro ne, je to spíš na tmavý typy, je to nude. Na světlý je taková spíš hnědá. Já vám to ukážu, že ona je takhle jako docela tmavá. Hodně tmavá. Takže pro bledulky moc ne, no. Já právě v zimě jsem moc nepoužívala, v létě dobrý. A tady ta druhá je 09 Wear Berries. To je taková fialová, krásná, mám ráda fialový rtěnky, nebo něco takového prostě do fialova. Jo, je hodně podobná tady týhletý, akorát se tak divně neleskne, je prostě taková krémová jenom. A na rtech jako docela vydržej, no jako, nejsou úplně dlouhotrvající, ale pořád vydrží díl než tady ty balzámový. Dál tu mám rtěnky od NYC a ty mám teda asi dvě. A to jsou tady tyhlety. To balení se mi teda jako nějak moc úplně nelíbí, protože ty rtěnky nejdou úplně zatočit, takže když se vám třeba otevřou v kabelce, jo, tak se vám to všechno opatlá, prostě to nejde zasunout a jako moc jich tam ani teda jako není. Tohle je celá rtěnka, takže to balení je takový jako nešťastný, ale jinak jsou pěkný ty barvy. Tady to je úplně nádherná červená, klasická, která mi teda jako sedí jako asi jediná červená. Je to odstín 432 Red Rapture. Fakt úplně nádherná, co dělám? Taková fakt nádherná červená. Jo, úplně rudá, takhle to vůbec nevypadá teda jako červená. Taková oranžovo-růžová, ale fakt je úplně nádherně tmavě červená.
řeknou, že to nebere. Prostě fakt jako červená. A je nádherná. A dlouho vydrží docela, bych řekla. A ta už tolik nevydrží. A to je odstín 433 Peach Fizz. Je taková do oranžová, má takový perleťový odlesk. Ale jako jinak je pěkná na rotech. Jo, takhle vypadá, taková trošku korálová. Nevím, jestli voní tak někdy. Jo, trošku voní. A pak ty od Essence nádherně voní. Ale tyhle ne, tak ty. Ne, ty černý smrdí. Ty druhý voní. Pak tady mám, já nevím, to už je takový jako nahodilý, bych řekla všecko. Pak je tady jedna z Ladyboxu. Je to tady ta od Mimi. A to je v odstín 07 Hot Magenta. To je úplně úžasná zářivá růžová. Strašně pěkná. A mám ji strašně ráda, protože je úžasně krémová, hydratuje rty úplně maximálně. A je úplně nejvíc pigmentovaná, to jsem jednou přejela, prosím, jo. A vypadá hrozně pěkně, i když se jenom tak úplně lehonce vklepe do rtu, tak udělá takový krásný růžový nádech. A úplně nádherně voní, úplně, já nevím, tak nějaký kakaový máslo, něco takového, strašně pěkně voní. A docela i vydrží tady tohleto, protože je fakt brutálně pigmentovaná. Pak je tady další z Ladyboxu, a to je tady ta od Yves Rocher. Má fakt nádherný balení, takový zlatavý. A fakt pěkná je. Co to je za odstín? Grand Rouge. A je to taková, já nevím, ona má takový zvláštní odles, takový zase trochu perletěvo matnej, takový hrozně zvláštní. A mám ji teďka teda na rtech, takže takhle vypadá na rtech a ukážu vám i jako swatch. Strašně pěkný odstín, taková růžovo-oranžová, lehce, spíš víc růžová, ještě trošku nádech do červená má, malinko. Taková docela i taky trošku korálová, ale ne tolik. Spíš víc růžová, ale no, takhle to vypadá úplně jinak na tom displeji, nevím. Prostě to nechytáte barvy tak, jak bych jako úplně chtěla. Pak tady mám jednu od Mua, která jako víceméně ani nebarví, je to spíš takový balzám. Docela jako taky docela hydratuje, takže aspoň něco dělá. Je to takováhle, ani díky někomu z vás, kdo mi psal v komentářích, že tohle není odstín, ale prosím, tohle je balzám nebo lesk na rty, takže jinak bych na to asi nikdy nepřišla, prostě bych to měla za to, že to je odstín jenom. A ta rtěnka vypadá teda takhle, škoda, že takhle pěkně nebarví, že není takhle pigmentovaná, jak vypadá. Protože jako ona není takhle vůbec vidět, to je jenom úplně světlonkej nádech, skoro jako nic, jo. Ale taky docela pěkně voní a i docela chutná. Ta byla teda od Mua. Pak tady mám jednu z Avonu. Jo, z Avonu Color Trend. A to je odstín Flirt Alert. Taky pěkný balení. A ona je takováhle srdíčková tartěnka. Prostě má tvar srdíčka. Je strašně pěkná. Takovej nude růžová taková. Taková přirozená pěkná barvička. Tam ukážu. Tady. Takže fakt pěkná. A určitě by se hodila takhle na běžný denní nošení. Úplně suprová. Není nějak výrazná. Tak, pak tady mám jednu od Dermacolu, je to tady ta klikačka, takže pěkný balení, hrozně taková červená a odstín je 01, ne, už jsem zase chtěla přečíst 01 klik, odstín je 01, takhle se vytáhne a najednou je to taková jako docela pidí rtěnečka, jo, to jsem toho není moc, ale je taková hodně podobná docela, teď co mám tu od NYC. Ne, moc ne. Ta NYC je tmavší, tady to je taková, nemá takový třpitky nebo něco takového. Zase taková přirozená. A docela se hrudkuje teda. Nebo možná spíš přes ty moje chloupky na rukách. Takže asi tak. Ale je fakt taková přirozená. Pro bledulky, skvělá barvička. Nevím, fuj, smrdí. Vůbec nevoní. Pak tady mám jednu od Uma Cosmetics. Má taky hrozně pěkný balení, dole je taková rozšířená. A tohle je odstín 41 Mesmi. Je taková zase docela přirozená, je to taková nude, zase taková tmavá nude. A tak pro srovnání třeba tady s tou od Essence, tou černou,
tak tady ta od esence je myslím tmavší. Trošku. Taková víc hnědá, tady ta víc taková do růžovo-oranžové, taková prostě nádech. Zvláštní. Nevím. A to vám teda taky ukážu. Jo, není tak extrémně tmavá, tady tahle ta už je taková, a zase taková krémová. Já zajímavě, pěkně voní. Vážně pěkně voní. Nevím jak, ale voní. Takže to byla to umí. Pak tady mám jednu od Gabriely Salvete. Takováhle. Jsou docela pěkný balení. Ale v kabelce se mi mám ještě jednu, tady tuhle úplně tu samou. A zase mi v kabelce úplně ošoupala tady tohleto, takže už je to jako průhledný. Vážně to krásně vypadá. A tohle je od Stín 01 Lila Romantika. A je takováhle nádherná fialovo-růžová barvička, spíš fialová. Fakt nádherná, úplně nejúžasnější barva. A je to moje nejoblíbenější rtěnka, je strašně dobře krémová a na rtech docela i vydrží a hydratuje skvěle. Je to tady tahleta, fakt nádherná. Určitě ji zkuste, fakt pěkná. Odstín 01 teda. Co tady máme dál? Pak tady mám jednu takovou fakt červenou od Maybelline. Tady to, tady z té kolekce, nevím, tady takhle s tou pusinkou. A to je odstín Concrete Rocker. 163A, asi je to taky odstín. A to je fakt takováhle rudá. Taková, no takhle fuj, takhle oranž. Na tom displeji je oranžová, taková hnusně. A jinak je fakt krásně červená. Já nevím, co to dělá, žere to barvy. A zase, krásně krémová. Takhle vypadá taková korálová, ale není ani trochu korálová. Je fakt rudá, nevím. To úplně strašně zkresluje, ale úplně hrozně to ubírá barvy. Co tu máme dál? Pak tady mám nějakou 150 let starou od Miss Sporty, kterou možná i vyhodím, protože je fakt hnusná i ta barva, je hnusná taková oranžová. Když už takhle, až takhle oranžová ne, ale je oranžová, taková hnusná. A už ji nevyrábí, protože je asi 150 let stará. Fuj. Tady do koše, to je fakt hnusná. Takže a jako další tady mám ještě dvě od Miss Sporty. Ty už mají trošku hezčí balení a už jsou aspoň nový. A ještě je dělaj. Takže tohle je odstín 032 New Age. Taky moje jedna z mých nejoblíbenějších rtěnek, zase je fialová. A není tak brutálně fialová zase na rtech. Takhle bych si připadala jak mrtvola, kdybych tohle měla na rtech, ale takhle nevypadá. Takže ona hodí takový růžový jako nádech. Přirozený a není to nic přehnanýho, že bych jako měla nějaký fialový rty, jak bych vypadala, že by mě byla zima. Ale ne, fakt vypadá pěkně na rtech. A druhá je odstín 054 Read My Lips. A to je takováhle krásná korálová. Zase takhle to vypadá. Oranžově není oranžová, je víc taková do červena, než do oranžova. A to je taky brutálně pigmentovaná a zase krásně jsou krémový a voní jako Hubba Bubba. To jsou fakt úžasné. Tak bych vám furt hrozila, takže jako poslouchejte. Už jich tady mám jenom pár a to už jsou jenom takový ty šický. Tady ty jsou z toho kosmetického kufříku, tady ty čtyři. Ani je nějak moc nepoužívám, odstíny nejsou. Takže pak je tady takováhle jakože do červena. A ona je růžová, když se natře. Jinak jako, jo, to vůbec nepadá jako tohle, že? Nebo to vypadá červeně a když se natře, tak je růžová. Tím se lavím. Jinak jako pěkná, docela tady tahleta, jo. Pak docela používám tady tuhletu růžovou, která vůbec nebarví, protože jako no, prostě nebarví. Jen takhle lehce, zase něco jak ta od Mua. Pak jsou tady dvě takový úplně nude. Jedna takováhle do hnědá. A ona je taková nepěkná na rtech, protože je taková měděná. Taková. Vypadá to, jak kdybych si na pusu nanesla stíny. To už nevypadá až tak moc pěkně. A tady ta, no ta je docela pěkná, když se přesto dá nějaký pěkný světlej lesk. Ona jenom hází trošku takhle ty špitky. Tady. Ona není skoro vidět vůbec. Takže vypadá co? Takže si nemusíte na rty dát. Nic se bude to vypadat úplně stejně. No pak už tady mám jenom jednu rtěnku. A to je tady ta od Oriflame, kterou jsem kdysi vyhrála v giveaway. Je to odstín Red Luster.
A vypadá takhle. Nevypadá to jako rytinka. Měla jsem mu na maturitáku. A je zase takhle krásně červená. Ne, oranžová. Proč to děláš? Je červená. Vážně. Nekecám. Takhle krásně červená. Opravdu je červená. Prostě si představte, že je červená. To nechápu. Červená. A pak už tu mám jenom tušky. Dvě z kosmetického kufříku. Jedna taková růžová, jedna zase taková úplně vyblitá. Jednu vám dám semka. A tu světlejší pod to. Jo, tady ty čáry, takový divný, neviditelný, tak to je ono. A pak jedna je tady od Zevy, která je fakt pěkná, taková přirozená, růžovo-hnědá, taková nude, zase. A tu už uvidíte, ta už je teda jako lepší, že jo, tady. Takže se hodí pod ty nude rtěnky a pak úplně úžasně vydrží. A poslední věc, to je od Essence, z kolekce Sherry Blossom Girl, taková tuška na rty, která je naprosto příšerná, protože když si ji nanesete, tak ona začne hrudkovat a vypadá to, jak kdyby se vám strašně loupaly rty, přitom neloupou a jinak nádherně voní i ta barva, no barva je hnusná, já nevím, proč jsem si vybrala takovou hnusnou. Taková oranžová korálová a ona strašně se hrudkuje, ale úplně hnusně. Fuj, taková oranžová, jak jsem si to mohla pořídit. Jo, chtěla jsem zkoušet, no. No a to je teda všechno. To jsou všechny moje rtěnky, takže update hotov. Well done. A zase se s vámi těším u dalšího videa, doufám, že vás video bavilo, že si nějaký rtěnky třeba koupíte. Dobrý jsou ty od Miss Sporty, ty jsou úplně superový, ty nový od Essence taky. A to jedno, co se mi osvědčila, tak i ta od Gabriele Salvetta, určitě budou dobrý i ty ostatní vodní. Tady ten od s ním mám ale fakt nejradši, ten 01 Lila Romantika. Takže to jsou moje oblíbené rtěnky, moje všechny rtěnky, takže jsem takhle barevná krásně. A já se s vámi těším u dalšího videa, mějte se krásně a příště, ahoj!